All right, God bless you. Now we're getting into prayers. Vám, že Lift your hands everywhere you are. Pozvedni ruce tam, kde jsi. We're going to trust God for His favor tonight. Budeme důvěřovat Pánu, že nám dá přízeň. The favor that will destroy every element of disfavor. Přízeň, která zničí každý prvek nepřízně. So we're going to pray for the next few minutes. Budeme se pár minut modlit. And you pray after me and say, Father, Řekni, Otče, Father, I ask. žádám. Let the interpreter interpret, then you can go later. Say, Father, Otče, I ask prosím, today dnes, that your favor aby tvoje přízeň will surround my life obklopila můj život as a shield jako štít in Jesus' ve name. jménu Ježíše. The Czech Republic sounds like our language. Česká republika, ta čeština zní jak naše Oche is chief. Is king. čeština. Father. Otče. Yes, Oche. Otče. Hallelujah. Haleluja. Now say again, say, Father, Řekni, Otče, I ask žádám, today aby dnes that your favor tvoje přízeň will surround my life obklopila můj as život a shield jako štít in Jesus' ve name. jménu Ježíše. All right, let's go. Modleme se. Father, we ask. Pray. Pray.
Sala na tisi alala. Rama sote kanda Tushoto fete satilili. Le kota shena de bagri. La to paro to sote fete bagri la khari. La kota pronto na sote kanda bagri. Roto sote kanda bagri. La kota sote fete tali. La to sote fete kasa kaba de zonta. La kota sote kanda bagri sote kala. Kala de zara bagri. La kota sote fete Jesus. Ve jménu Ježíše. Amen. Lift up your hands and give him the Zvedni praise. ruce. Father, we worship you. Otče, my tě uctíváme. We honor you. My tě ctíme. We magnify My you. tě velebíme. We worship you. My tě uctíváme.
You the miracle. Nádherný, není žádný jako ty. Lift your voice and sing it. Není žádný jako ty. Jsi velký, velký a nádherný. Není žádný jako ty. Oh Lord, Není žádný jako ty. sing it 2 more times. You are great. Jsi velký, You the miracle so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You the miracle so great. There is no one else like you. There is no one Lift up your hands. Father, thank you Zvedni ruce, tonight. Otče, děkuji ti. I thank you for favor coming. Děkuji ti za přízeň, která přichází. The favor coming upon us tonight Přízeň, která přichází na nás, comes as a defense. přichází jako obrana. For thou, Lord, will bless the righteous. Ty, Hospodine, požehnáš spravedlivému. With favor will you surround him about us with a shield. Přízní ho obklopíš jako štítem. This favor came to shield us Ta přízeň přišla, aby nás zaštítila from 5 major things. před 5 hlavními věcmi. One is a shield against rejection. Je to štít před odmítnutím nebo zavržením. Everyone who has been a victim of rejection, Každý, kdo je obětí zavržení, from tonight you are shielded. tak seš dneska zaštítěn. And from henceforth acceptance is your portion. A od této doby přijetí je In the tvůj díl. name of Ve jménu Jesus. Ježíše. 2 is a shield against delay. Je to štít proti zpoždění. Everyone who has experienced protracted delay, Každý, kdo zažívá stále protahování, tonight is the terminal date. dneska je to konečný den. Acceleration, receive speed. Teď přijde zrychlení, rychlost. This garment of favor receive Tohle speed. roucho přízně přijímá rychlost. In the name of Ve jménu Jesus. Ježíš. God is a shield against closed doors. Je to štít towards Closed doors. zavřeným dveřím. Everyone who is a victim of closed doors, Každý, kdo je obětí zavřených dveří, tonight I decree vyhlašuji dnes. the doors are open in the Dveře se name of otevřely ve Jesus. jménu Ježíše. The doors are open Dveře in the se name of Jesus. otevřely ve jménu Ježíše. 5th, it's a shield against losses, 5. štít proti ztrátám, against decrease. proti snižování, úbytku. Favor brings increase. Přízeň přináší nárůst. Favor brings profit. Přízeň přináší profit. Tonight I Dneska declare vyhlašuju, your losses are over. ztráty skončily, Decrease is over. skončil úbytek. Increase is your portion. Přichází nárůst, to je tvůj díl. In the Ve name of jménu Jesus. Ježíš. Number 5, it is a shield against frustration, Je to štít proti frustraci, against depression. depresi. Favor brings celebration. Přízeň přináší oslavu. When a man is favored, there is something to celebrate. Když je člověk obražen, přízeň There is má co something to oslavovat. rejoice about. Má z čeho se radovat. Hey! Haleluja! I decree tonight your seasons of frustrations are over. Že z období frustrace skončilo. Seasons of celebrations are released Začíná období oslav. under the next 24 hours. Do 24 hodin. Acceptance, Přijede přijetí, speed, rychlost, open doors, otevřené dveře, increase and profit, nárůst a zisk. celebration and joy Oslava, radost is confirmed in your life. je potvrzená ve tvém životě. The appointment letter is coming. Přichází ti nějaký určovací Promotion zmocňující letter is dopis. coming. Přichází ti informace o povýšení. The good news of the pregnancy is coming. Přichází dobrá zpráva o těhotenství. The good news of deliverance Přichází dobrá is coming. zpráva o vysvobození. The good news of the reversal Dobrá zpráva o zvratu. of the negative medical verdict is coming. Negativní
Zpráva lékařská se zvrátila. In Jesus' precious Ve name. jménu Ježíše. I see someone who has the need for a craniotomy, like a surgery involving the brain. Vidím někoho, koho se týká operace v mozku. I declare divine intervention, Vyhlašuju boží zásah. like a borehole surgery. Je to jako kdyby někdo měl dělat něco jako že díru do hlavy. I Jako declare lobotomii, divine rozumíš? intervention. Tak já vyhlašuji boží zásah. I see the breaking of a cannabis, Indian hemp addiction is broken right now. Vidím, jak se láme závislost na marihuaně. In the name of Ve Jesus. jménu Ježíše. I see right-sided migraine or headache condition healed right now. Vidím uzdraveného člověka, který ho trápily migrény na pravé straně hlavy. In the name of Ve jménu Jesus. Ježíš. As if someone had a need to be given an anti-rabies vaccine or something. Vidím někoho, kdo snad jako má nějakou vakcínu proti vzteklině. Whether there's a rabid dog or something, I don't know. I declare divine intervention in Vyhlašuju that zásah. situation. Zásah. In the name of Ve jménu Jesus. Ježíš. Somebody is like a traffic offense, a traffic offender. Někdo udělal přestupek dopravní. I decree divine intervention Vyhlašuju boží zásah. in the name of Ve jménu Jesus. Ježíš. Somebody was burgled. I see a burglary situation. Někdo je v situaci loupeže. I declare restoration right now. Vyhlašuju The obnovu, thief shall not navrácení. go free. Zloděj nepůjde jen tak. In the name of Ve Jesus. jménu Ježíš. I see a left-sided fallopian tubal situation. Vidím nějakou záležitost vejcovodů. Divine ale intervention is straně, happening boží there right zásah. now. Ve jménu Ježíše. In the name of Ve jménu Jesus. Ježíše. Somebody has a need for a strong pain killer like a tramadol. Někdo bere tramadol, něco takového. And I don't know if it led to addiction for somebody A else. nevím, jestli je někdo kvůli tomu závislý. I declare that pain is over. Vyhlašuju, že ta bolest I declare the skončila. addiction is broken. Závislost zlomená. In the Ve name jménu of Ježíše. Jesus. In the name of Ve jménu Jesus. Ježíše. Somebody has the need for a clinical psychologist, Někdo potřebuje klinického psychologa like a therapy. jako terapii. I don't know whether it is therapy against depression Nevím, jestli to je terapie na depresi some psychological mental nebo condition. nějaká mentální stav. I declare divine Vyhlašuju intervention boží right now. intervenci teď. I declare divine intervention right Vyhlašuju now. boží intervenci teď. I see a H name like a Harrison, Vidím jméno jako Harrison. and I don't know if he has to do with that person, Nevím, co to má dočení s tím but člověkem. I declare intervention in that Ale Harrison's life, vyhlašuju intervenci do člověka or jménem the Harrison. child of that Harrison. Na H. In the name of Jesus, Ve jménu Ježíš. God is healing motor neuron disorder Bůh řeší nějaký nesrovnalosti and affliction motorice, involving paralysis. paralýzu, I take authority. stojím v autoritě, Amyotrophic lateral sclerosis nějaká arteroskleróza, and every form of affliction Každá that is podoba paralyzing the body, soužení paralyzující tělo. having the need for a wheelchair. Něco, co už dává na I declare it vozíček. broken right now in the name of Jesus. Prohlašuju, že je to prasklé ve jménu Ježíše. Arise up and walk right now Vstaň a choď in the name of ve Jesus. jménu Ježíše. Somebody's partial hearing loss. Někdo má trpí Is částečnou restored right now. ztrátu sluchu, je to obnovené. I see a drug toxicity that deafened the ear. Vidím nějakou citlivost na léky, která ohlušuje. I know some of the chloramphenicol at times affects the hearing. Vím, že některé léky na nervy něco takového ovlivňuje I don't know sluch. which particular drug affected somebody's hearing, Vím, že léky někomu ovlivnili sluch. but there is a hearing restoration right now. Teď se obnovuje sluch. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Father, I give you the praise. Dávám ti slávu. I give you the honor. Dávám ti čest. I give you the adoration. Dávám ti adorace. Be thou glorified. Buď oslaven In Jesus' ve precious jménu name. Ježíše. Say it louder, amen. Řekni amen. Hallelujah. Haleluja. Give the Lord a big clap and a shout of Zatleskej praise. Pánu, haleluja. Anywhere you are watching from around the world, Kdykoliv nás sledujete po celém světě, something happened to you today. něco se stalo i tobě. Let us know it happened. Dej nám to vědět. And you are in need of surrender to Jesus. Pokud potřebuješ vydat život Ježíši, Forgiveness for your odpuštění sins. hříchu. Pray this prayer after Modli me. se se mnou, Lord Jesus, Pane Ježíši, I am a sinner jsem hříšník, in need of your help. potřebuji tvou pomoc. Come into my life. Vejdi do mého srdce, Make me a new person. udělej ze mě nového člověka. Today, Dnes I have decided jsem se rozhodl, to follow you, že Jesus. půjdu za tebou Ježíši No turning back. a neodvrátím se zpět. Forward ever. Vždycky napřed, Backward never. nikdy zpět. Thank you, Lord. Děkuji, Pane, In Jesus' ve name. jménu Ježíše. Amen. Amen. You pray that prayer. Let us know that you did. Pokud se modlil takhle, dej nám vědět, že se takhle And we modlil shall come into agreement with you. a my se s tebou shodneme In Jesus' ve precious jménu name. Ježíše. Hallelujah. Haleluja. The Czech Revival Fire Conference
Crusade continues tomorrow. Konference Oheň probuzení pokračuje v Česku. Give the Lord a praise. Zatleskej Pánu chválu, haleluja. It's 10 a.m. time in Czech here 10 hodin ráno, and 9 a.m. in Nigerian time. v 9 v nigerijského času. And in the evening by 6 p.m. A kde? 6 hodin večer. Yeah. Večer v 6. It's going to be explosive. Bude to Don't miss it. exploze. And those in Maryland, get ready. A v Marylandu se připravte. Marylande, Get ready. připrav se. USA Revival Fire Crusade. Přijde zase konference Oheň do Spojených států. It's going to be explosive To bude bomba. at Prince George's Stadium Bude to v Prince George Stadium in Bowie, Maryland. v Marylandu. Ensure that you join forces with us. Tak se s námi spojte, It's going to be very explosive. bude to úplně výbušný. Midweek service in Abuja also is going to be very, very explosive. A buď to bude uprostřed týdne taky výbušný. Everyone be there. Všichni tam buďte. Somebody say loud amen. Řekni hlasitě amen. And of course, the children conference next week. A dětská konference příští týden No, 2 weeks time. za 2 týdny. Really, next week actually. And then the International Ministers Flaming Fire Conference. A potom konference Planoucí oheň pro služebníky. Hallelujah! Haleluja! Hallelujah! All that happening at the end of this month. Všechno tohle ke konci měsíce. And all the pastors and ministers are welcome. A všichni pastoři a služebníci tam And jsou then the vítáni. lineup of all the crusades. A pak máme všechny ty možné evangelizace. Crusade in India. Indie, Crusade in Angola. kampaň v Angole, Crusade in kampaň v no, Fiji is at the end. Fidži až I potom. just wanted to follow it in Jsem order. to chtěl jako po And then we pořádku. have Thailand, Cambodia, Kambodža, Indonesia, Brazil. You heard of Brazil. Brazílie, And then we have Vanuatu and then Fiji Island Fidži and all that going on in a that tak dále, a order. tak dále. Angola was mentioned. Give the Lord a praise. Tak zatleskej Pánu haleluja. Give the Lord a praise. Dej Pánu chválu. Hallelujah. Haleluja. There are some songs that we have released before Jsou písně, které jsme už vydali, that people are not even aware at all. a lidi vůbec je neznají. There is an album called Antidepressant. Máme album, který se jmenuje Antidepresivum. You play it to attack To, depression. když budeš si doma pouštět, It's tak more like a zaútočíš joy na tonic. depresi. To je prostě jako nějaký tonikum. More like a joy tonic. Jako nějaký tonikum radosti. Yesterday, our music people at Abuja, they just played one of the tracks, the music of it. Včera večer hráli v Abuji jenom jeden track z toho. And somebody said, what music is that? A někdo říkal, co to je za I said, "It's hudbu? our music." He Říkal, said, no "Really?" naše, to jsem já. Then she went and checked it out. Tak ona si to šla potom She said, "I never knew najít. that Říkala, to jsem exists." nevěděla, že tohle to máme. That she shared it with all her friends. Tak to prostě nazdílela všem And all of them kamarádům. were shocked. A všichni byli v šoku. And they all liked it. A všem se to Say líbilo. that's the kind of thing they need for To now. přesně teď potřebujou. To just keep them upbeat. Takže je to trošku drží v tempu. So I'm reintroducing it. Takže vám to tu představuji. I'm sure from Abuja they can show the album Jsem of it. jistý, že nám můžou z Abuji ukázat to album, jak vypadá. Hallelujah. Hallelujah. The Lord bless you. Pán vám žehnej. From the Czech Republic team, come up again. České and sing republiky. Hallelujah, Budeme hallelujah, ještě zpívat hallelujah. haleluja, And those haleluja. who will come up to dance, I'll call you. A ty, kdo chce tady tancovat, můžou tady tancovat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Co pro mě Pán vykonal, neumím vyjádřit slovy, proto zvolám haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Co pro mě Pán vykonal, neumím vyjádřit
vyjádřit slovy, proto zvolám haleluja. Haleluja, haleluja, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, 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 haleluya. Clap your hands, all ye people. Haleluja. Shout to the Lord in the voice of triumph. Prokřikuj Hospodinu vítězným křikem. In the name of Ve jménu Jesus. Ježíše. May this celebration remain with us. Ať nám tahle oslava vydrží In the name of Jesus. ve jménu Ježíše. May the reason to keep dancing remain with you. Ať zůstane tobě důvod, proč tančíš. Every trace of depression be killed. Každá stopa deprese ať zahyne. May God strengthen everyone. Ať Bůh každého posilní. Sleep tonight with expectation Ať je to na očekávání and wake up with revelation. a probuď se se zjevením In Jesus' ve jménu name. Ježíše. The Lord bless you and keep you. Vám žehnej, ať vás Pán zachová. Cause his face to shine upon Prosvítí you. na vás svoji tvář. When we say 2026, No, rok 2026. you said, I am reigning as a king. Říkáš, já králuju jako král. And when we say reigning as a king, A říkáš, říkám, králuješ jako král. you said, that is my realm. Tak řekneš, to je moje říše, moje doména. Rok 2026, 2026. I'm Já reigning as a king. králuju jako král. I'm reigning as a A king. králování jako král, That is my realm. to je moje říše. God bless Bůh you. vám žehnej. Shake three and see you tomorrow. Celebration. Uvidíme se zítra. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.